27.4. Po dlouhé době konečně nefouká, takže se bude dát v klidu podívat do včel. Tak se mrknu, co tam vystavili, nebo nevystavili a jak to tam teď vypadá. No, s tím větrem jsem to asi zakřiknul. Při poslední kontrole vlastně tady ani nestavili tyto mezistěny. Ale vidím, že krom těch, co jsem převěsil, tak už konečně začínají stavit. Už se sem natahují. Toto je ta převěsená. Je tam tak 300-400 gramů nektaru. Asi bych tomu ještě úplně neříkal med, protože je řídký, ale beru zpět, úplně řídký už není. Už to zahušťují. Ale byl bych teda radši, kdyby se roztahli dál. A tady se neděje ještě vůbec nic. Vůbec nic. Tady je vlastně taky vidět ten rozdíl mezi 3924 standardem a tady tím 3915, kdy se nepoužívá drátkování, ale je tam vlastně udělaný taková drážka, kam tu mezistěnu zasadím, zasunu a potom se to jenom prokápne horkým voskem. Takže ta práce je taky snazší, když se nemusí vrtat díry, nemusí se to drátkovat a nemusí se to potom zatavovat. Takže se pouze nastřílí rámky, dají se mezerníčky a už se můžou v úvozovkách zatavovat mezi stěny. Ty zpátky, holky. Šup, šup. Takže uděláme přešup. To je neskutečný rozdíl. Dívejte na to, já vytáhnu zadní pryč. Tyto ji pokouřím, aby byly klidnější. Obrovský rozdíl, kdy tady staví už dokonce ten horní nástavek. Mám chuť zase něco převěsit vedle, ale nechám to tak. To zajímavé to sledovat. Je teda rozdíl, že tady to byly včely, tam to byl oddělek, takže se fakt musí počkat na to, až ten plot vyběhne. Tady dokonce, musím opatrně, je to bez mateří mřížky, matka by tu neměla být, ale přesto. Tady už to začínají zavíčkovávat. Tady ten rámek má mezi půl kilem a kilem už. Ten je plný, ten už zbývá pouze zavřít. Nevím, jak to jde vidět na tom videu, ale tak to je krása. Holky, já si teda tady půjčím pár vystavených, abych posílil kolegyně vedle. Tím, že zkoušíme tu novou rámkovou míru, tak nás jednoduše zajímá, jak to tam vypadá, jak to staví, nestaví, jak do toho lezou nebo nelezou. No a když už tady potom člověk je, tak samozřejmě to, co mě otec poradil, z těch silnějších včel vzít ty vystavené mezistěny, což už v té chvíli jsou téměř hotové rámky, už i s nektarem, převěsit to do těch slabších včel, ono je to povzbudí, natáhne je to tam a snad to bude lepší, takže nechám jim zase nějaké dny a zase na to mrknu. Pokud to stihnu, ještě dneska mrknu na to druhé stanoviště a uvidím, jak to tam vypadá. Nedalo mi to, rovnou jsem přijel na to druhé stanoviště, tak to jenom v rychlosti omrknu.
kuřák, už tentokrát ani nerozdělávám. U každého rozpálím. Ale pravda je taková, že ty včely jsou skutečně tak mírné a jsou tam takovou chvilku, že to nemá smysl. Tady se neděje víceméně nic. Tady se děje také velmi málo. Zavírám. Já se snad podívám ještě do patra pod tím. No a tady to je zanesené celé zásobama. Byly to oddělky na jaro, jo? Myslím jenom jedno z toho, tady byly také včely. Ale mrknu se, jestli tam je plot. Tady je nádherný plot. Nádherný. Ale bude to chtít nějaký čas, než to vyběhne. Jo, tady taky krása. Nebudu je díl stresovat. Zavírám. Zase opatrně, matka by tu být neměla, ale mohla by. Jo, krásně vystavené, už tam nosí nektar. Na tomto stanovišti jsou ty včely trošku pomalejší. No nicméně je fakt hezké vidět, jak se snaží. No a jaký je rozdíl mezi včelama a oddělky vedle ten. Takže zavírám. Jenom zatížím vrch a jedu pryč. Dneska včelkám trošku zjednoduším život, vyseču to tady a dám jim tam takové přistávací plochy, aby vlastně, když nesou ten nektar a jsou těžké, aby nejdřív nespadly do trávy a pak znovu nemuseli teprve do česna. Takže to vyseču a snad jim to pomůže. Jo, toto samozřejmě není ideální, musím najít něco na podklad. Jo, teď to spadlo do konce, musí to být trochu lepší. Takže něco vymyslím a dám to tam. Jdu sem taky dát ty přistávací plošky, aby nepřistávaly do trávy. Tak, to bude určitě lepší. Ty včely teď jsou samozřejmě rozrušené.
lepší by bylo dělat to brzo ráno nebo pozdě večer. Nicméně z těchto dnů mi to jinak nevychází, tak jsem to udělal teď. Dneska je 10.5., tak bude zajímavé se podívat do včel, protože už asi týden je takové studenčí počasí. Teploty se pohybují tak 10 až 15 stupňů. Dneska je po týdní snad nejteplejší den, kdy je 15 stupňů. I tak ta letová aktivita je slušná, takže jedu otevřít a podívat se dovnitř, jak to vypadá, protože už se pomalu blíží čas vlastně, kdy bude potřeba to vytočit, tak se na to musím podívat. Jo, tady můžu bezpečně říct, že tam je určitě kilo medu. Jo, tady už je to úplně jiná. Tady už je to připravené k vytáčení, se dá říct. Já je teda teď zavřu a jdu se podívat na ty vedlejší. Opatrně tak. Můžu říct, že je čas. Jo, není to zavřené úplně celé, ale to je prostě plné, to je připravené k vytáčení. No, tady není o čem. Takže zavřít a dá se říct, že můžeme odstartovat medobraní. Já se zastavím teď ještě na druhém stanovišti, abych zkontroloval, vlastně ta situace je stejná. Přece jenom tady je lepší snůškové prostředí, tady byla v doletu i řepka, je tady hodně ovocných stromů. Jo, tady je celý sad. Tady jak jsou ty hráze, tak to je plné hlohů a podobných keřů. A tam vlastně henka nahoře jde vidět, že je řepka, takže ta snůška tady je úplně jiná. Tak se jdu podívat na to druhé slabší stanoviště. Tak uvidím, jaké to je tady. Možná mezi sebou prohodím v bednících nějaké rámky. Z těch silnějších to dám do slabších a logicky obráceně. Ať je trošku povzbudím, jedním pomůžu, druhé trochu utlumím. Tak jdu otevřít a uvidím. Nicméně tady a tady jsou mezi stěny, takže včely mají určitě ještě prostor pro to něco dělat. No, tady to je slušné, ale žádná hitparáda. Jenom se uvidí, jak pracuji na tom hezky. Já už jsem jednou oslaboval, už jsem jednou převěšoval z těch oddělků. Takže to vypadá určitě dobře, ale tady mají ještě čas. Tyto jsou tak nějak úplně, ale úplně nejslabší. Já dokonce hodím ty mezistěny o patro níž,
Tady se snad mám chuť podívat, jestli tam je matka v pořádku, protože nevím, jestli je to tím, že jsem je pokouřila, tak se stáhly, nebo jsou slabší. Radši bych teda viděl matku, zkusím ji najít. To jsou fakt slabší. To vypadá rámek, že tady je matka. Jo, tady jde vidět krásně matka zelená. Takže tak, tady je to druhé stanoviště. Bohužel týden bylo horší počasí, taky to podle toho uvnitř vypadá. Je to opravdu slabota na tomto stanovišti. Dám jim čas nějaký a uvidím. No. 11.5. vlastně den poté, co jsem tady byl na kontrolu, já těm včelám jdu odlehčit. Tady do těch jdu vytáhnout konečně tu komorovačku, dodat tam ty dva prázdné rámečky, ať mají místo pro rozvoj. Jinak mám tady dva refraktometry, změřím obsah vody a případně je vyberu, protože snůžka ještě je, víceméně nemají to kam velice nosit, tak bych případně začal vlastně medobraní. Jenom trochu fouku. Tam přibližně vodu. Tady si tak na hulváta naberu. Jo, a tady jde vidět krásně, že tam je 18% vody jenom, takže to můžu vzít. Není to úplně ideální, ale ta hodnota už je fakt dobrá. Jo, ještě druhý refraktometr. A tady ten druhý dokonce ukazuje pod 17, je tam nějakých 16,9% vody. Takže to je ten čas, kdy to můžu vybrat. Já je teda nevyberu úplně a kompletně, to jim neudělám. Ale tento beru. Můžu je zavřít. Ještě dneska je vrátím zpátky do plna. Nejhorší je opravdu ten vítr, ani ten letošek je strašně větrný. Opravdu těžko. Teď vlastně asi tam dám prázdný. A můžu to ometat krásně do prázdna.
Tento už je úplně. Jo, tady není skoro žádná buňka nezavíčkovaná. Jo, takže mám to vybrané, takže tak, no a uvidíme, jak si potom poradí. Ono se říká vlastně, že vytočené rámky, jak jsou otevřené a ty včely to nutí potom to pouklízet, jak je tam potečený med a všechno, tak je to potom nabudí a ta snůžka, pokud je, tak je tím jenom podpořena. Tak snad to bude tak, jak se říká. Jdu si za chvilku zvednout, jo? Maminka. Mami. Pomoc, čamedík. Ponoć. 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 Mami. Luci, ty bys si chtěla líznout? Jo. Tak za chvilinku, jo? Táto. Natož maminko pomocnicu, jak se sápe na medík. Ponoć. Vrátím to tam. Ten podcenil, potřebuji si zajít pro metličku. Teďka je nechám určitě pár týdnů a uvidíme, co bude. Je zajímavé, že tam ještě řepka kvete a na všech ostatních polích už ne. Dneska je 16.5. Na všech stanovištích už jsme vlastně v plném medobraní. Toto jsem nechával trošku na později, počasí vůbec nepřeje, už týden to počasí je slabší, jsou nižší teploty. Nicméně i tak to jdu otevřít, jdu se podívat, jak to tam vypadá, myslím si, že i něco vyberu. Dneska včera dokonce ráno mrzlo, což na polovinu května je dost zajímavé. Jo, zavíčkované to není, nicméně i tak je vyberu.
další. Jako med tady je. Vybrat se to musí, než tam potom donesou jiný druh. Ta snůžka je jednoduše slabší celkově. Je taky možné, že se ukáže stanoviště, že je prostě nevhodné. A tento je krásný třeba. No, to je, panečku, asi všechno. Takže tak, no. Já ty včely dozavírám, vybral jsem pár rámků, nic víc, ten nástavek vrátím nahoru a odcházím. Jak jsem říkal, 16.5. to byl oddělek včely na začátku sezóny a celkově je to slabota. Stanoviště na pohled krásné, ale snůžka velice slabá, tak uvidíme, jestli později v roce něco bude nebo vůbec nic.